Takže ahoj lidi, já vás vítám u tohle videa a tohle video je další hack na Agario. Tento hack spočívá v tom, že do vás najedou takový malý boti a jakoby počítá se to jako hráč a můžete je ovládat buď tou myší, nebo aby jezdili automaticky za vaší kuličkou. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, já vám dám do popisku videa takový link a vlastně když vám tam dám link, tak vy dáte pouze add to Chrome. Já to tady mám takhle, add to Chrome, už to mám, takže jsem na to jako klikl. Teď, když na to kliknete, tak jdete na Agario, ale já už, jelikož to mám nainstalované v tom Google Chrome, tak jdu zase More Tools, Extensions a teď tady musím najít teda Agario Power Apps, což na to kliknu na Enable a omlouvám se za zvuk z toho, z Facebooku. A hned, jak se mi tady ukáže takhle Enabled, takže musím vytvořit party, jelikož pouze v party to jde. V party jde, nebo já nemusím vytvořit, můžu se i někam připojit, ale říkám vám, že pouze v party jde, aby jste mohli mít ty boty, jo. A vlastně, ale dobře se s tím expí třeba na Facebooku, když třeba chcete vy expice, tak se s tím dobře expí strašně dobře na Facebooku. Já jsem s tím jako nic nevyexpil, já jsem to pouze vyzkoušel a expilo to rychle. Já jsem jako nic takového jiného nedělal, jo. Tak jo, můžete se samozřejmě přihlásit teda na Facebook, já teď budu hrát za Guesta, tady dáte nastavení, tady si můžete, já jsem tohle zrovna moc nestudoval, ale tady si můžete pojmenovat toho bota, jak chcete, takže třeba, já nevím, Liné Show, abyste viděli, že je můj, a teď tady vidíte follow my mouse, v překladu následuj moji myš, anebo follow my cell, což znamená následuj moji kuličku. Takže vlastně, pokud už to máte takhle nastavené, dáte runbots, teď dáte svůj nick, jakýkoliv chcete, line show, teď dáte play as Guest třeba, a teď počkejte, mi se to laguje strašně, já se vám omlouvám za to, protože mám blbý internet. Ale já vám to chci ukázat jenom, že, no dobrý, už se to moc nelaguje. Tady bot, takže tady je taky nějaký ten hacker a já vám to chci ukázat teďka. Line show, vidíte? Jede za mnou line show, více line show. Takže vlastně já jsem se jednou nechal sežrat jako svýma line showama a jako to mě naštvalo, jo? Že prostě já jsem se nechal sežrat tím botem. Ale vidíte, že za mnou prostě jezdí, takhle mě to zvětšuje mě to, můžu to ovládat i myší, což, ne. Takhle, počkejte. No, teď mě snědl. Můžete to prostě ovládat myší a když to budete ovládat tou myší, tak ono se to prostě, můžete to, ty kuličky potom spojit, dívejte se. Ono se to ze začátku zas laguje, potom se to zas bude normálně to. Takže děkuji ti, natáčím tutoriál a zrovna teď mě budou žrát úplně nejvíc. Dobře, Dobře, vidíte, za mnou teď jede line show a hele, já jsem si to nechal nastavený, abych já mohl ovládat tu svoji line show, takže teď, když je sežeru, tak. Vidíte, já jsem je ovládal prostě svojí myší, takže já to beru jako kdybyste měli více koulí spolu. Tady je taky asi nějaký ten hacker. A dívejte, počkejte. Můžete udělat toto. No, teď jsem ho spapal. Sežral. Ale prostě můžete udělat to, že ty kuličky, co za váma jedou, tak prostě můžete
krmit těma ostatníma kuličkama. Chováte se jako prostě, kdyby to byla vaše druhá koule. Tak jo, já doufám, že vám tento tutoriál pomohl, v popisku máte teda odkaz. Já se s váma loučím a u dalšího videa. Čau!